Cinčau, vítám vás tady v Českých Budějovicích v mém obchůdku a chtěl bych vám představit toto legendární ovoce jackfruit. A taková zajímavost, jo. Uprostřed Českých Budějovic narazíte na tyto dva rekordmany, které nabízím. Jedno je největší ovoce na celém světě. Je to tenhle ten brutální jackfruit. Tohle to patří mezi menšími plody, protože jinak běžně mají přes 20 kg. Tenhle má přesně teda 15 kg a něco. No a tady máme druhý nej. Je to prosím nejaromatičtější ovoce na světě. Je to durian. Takže nepleťte si. Často mi tady právě lidi říkají, je durian a je to jenom kvůli tomu, že jsou tady nějaké trošku ostny a člověku se to trošku plete. Aromaticky je to podobně, durian o něco více, jackfruit o něco méně, tím mám na mysli intenzitu, ale samozřejmě ta vůně je odlišná. Prostě ten durian někomu strašně moc smrdí, chutná to prý pak jako zkažená cibule, sušenko, suši určitě znáte, samozřejmě bude kňourat jako vždycky. Takže durian má mnohem větší ostny, ostřejší a klidně se o to můžete poranit, když to jackfruit má takhle jemnější. Budu vám ukazovat, jak ten jackfruit správně nakrájet. Nikdy nevíte, jak se můžete ocitnout třeba ve Vietnamu a najednou budete mít před sebou takovýhle jackfruit, budete muset nakrájet. A není to jen tak. Sushi, pšt. No a co se týče výběru jackfruitu. Prosím vás, koukejte vždy na tyhle ty ostny, pokud jsou tupí, tak to, jak vidíte, třeba i tady na konci, kdy už je to pomalu až jako hladký, tak se jedná o zralý plod a je správný už ke konzumaci. Pokud uvidíte, že ty ostny jsou nahuštěné vedle sebe a jsou jaksi i ostřejší ty úhly, tak se jedná ještě o nezralý plod a mnohdy se můžete splést s plodem, který je určený pak na kuchyňské použití, tím mám na mysli na tepelnou úpravu, často se používá právě ten nezralý jackfruit, třeba jako náhražka, jako veganské pokrmy, že mimochodem, mám ho i tady, narazíte na to třeba v takovéhle konzervě, dá se to pak namarinovat, chutná to jako trhané maso, takže různě se s ním dá pracovat. Nicméně, dneska pracujeme s tímto čerstvým plodem, který už i krásně voní, on ten nezralý taky až tak nevoní, ale takhle prostě je to úplně super ke konzumaci. Jdeme na to. Jak vidíte, už jsem na to nachystal podložku, protože z toho vyteče nehorázné množství mízy, to uvidíte. Setřeme to tímto, mám připravenou tady folii, suši klid. Mám tady připravenou folii, kterou pak zafrešuju prostě na menší kousky, můžete si to přijít zakoupit, abyste nemuseli koupit celý 15-kilový plod pro celou Hanoi, že jo. Mám tady připravenou limetku, je to kvůli tomu, že až to bude nakrájen tak, a setřený od té mízy, tak to tím trošku jak si jako natřu tím tou limetkou, aby prostě ten plod nezhnědnul. Tak jo, pustíme se do toho. Sušenko, pojď fandit. Samozřejmě ostrý nůž, jako obvykle. Budeme to krájet nejdřív takto na půl, jak vidíte. Seřízneme směrem dovnitř. Takové ty tuší kousky, které pociťuju pod tím nožem, tak to jsou velké pecky tohoto plodu. Tak, jak vidíte, už se nám tady prozevírá. A takhle postupně budu doufat, že trefím tu půlku, tak jako jde to docela dobře, když máte naostřený nůž, tak už jsem se setkal s tím svým začátkem, teďka zkusím naříznout do hloubky, abych proříznul jaksi ten střed, no a vidím to velmi nadějně, je to seříznutý, podívejte se, taková tato vlákinka, tak to je právě ta míza. Koukněte, jak už brečí, chudák. Tak, tady z jedné strany, z druhé strany to též. No a tady už nám něco káplo na stůl, právě na tohle opatrně. Setřeme z toho tu mízu. No a musím vám říct, že intenzita té vůně je teď úplně prostě naplno. Jak se rozkrojil ten plod, tak to tady je cítit úplně všude a musím říct, že mám na to úplně mega obří chuť. Setřený už to takhle nějak máme z obou stran. Tak.
A pokračujeme dále. Tady vidíte tyhle ty pecky, tady mi jedna vypadla. Pecičku můžeme usušit, nebo takhle už rovnou dát povařit, nebo na pekáč, chutná to jako oříšky, takže z toho se dá zužitkovat jako na další pokrm. No a jackfruit jdeme čtvrtit. Takhle zařízneme. Tak. Úplně nechci pokládat tu stranu na ten karton, aby se víc neulepil. Tady mám další kousek, dám to na stranu, ať to nepřekáží ve výhledu. No a teďka už to bude zase o kousek jednodušší. Zmenšíme to. Už to bude taková osminka. No a pokud bychom byli ve Vietnamu, měli bychom hodně členů rodiny. Toto seříznete, tuhle část, takto, tu ten střed. No a trošku rozlomíte podél té kůry, ono se vám objeví právě takovéhle jaksi kousky toho jackfruitu. Já to tady jeden kousek uříznu. Sušenka si chce hrát, nebo si taky chce dát jackfruit. A takováhle ta bílá vlákna, tak to se nejí. Tyto bílé vlákny, ty se napapají. No a pecičku takhle z toho vyndáte, dáme na stranu pecky. A tohle z toho už je, prosím, ke konzumaci a já se hrozně těším. Ochutnám, povím. Chutná to ještě víc, než to voní. Což je neskutečný. Tak jak to vypadá, tak jak to voní a tak jak to chutná. Si myslím, že to je vyváženost perfektní mezi ovocema. Mimochodem je to jedno z mých nejoblíbenějších, tak doufám, že to nepřechválím, ale myslím si, že budete to hodnotit podobně jako já. Tuto chvíli to zafreškuju. Předtím vezmete takhle limetku. Tady vidím ještě trošku té mízy, tak to ještě trošku setřu. No takže takhle jednoduše. Tak natřel jsem to tou limetkou, aby nám to nesčernalo. Všechny tyhle kousky se na vás těší. Přijďte, určitě neprohloupíte, protože je to prostě naprosto perfektní. Durian, tomu se budeme zabývat někdy příště, takže těším se na vás v dalším videu. Sledujte Shonoviny TV a veškeré dotazy směřujte ke mně. Díky moc, tam bijete.